vypadá dost. Půjde to do koláče, všichni. Tak. Tlak. Upravíme si to tady. Nastavíme. Takže dobrý. Okidoki. Okidoki, měl bych se na tom stole zas po nějakým čase udělat trošku pořádek. Možná tak, kousek níž. Omlouvám se za problémy, ale už by to mohlo být i v pohodě. Nebo problémy, víte co, nejdřív se tady musím tak nějak poupravit a... tady můj šejkřík s BCAčkama, s melounovejma. No víte co, jak je to léto, tak prostě ty přichutě jako fakt si dávám záležet na přichutích a prostě melounová patří k těm nejlepším, ale není nejlepší. Nejvíc mám rád modrou malinu a ani nevím proč, přitom maliny normálně nejím, což je takový zvláštní, že prostě malinu nesežeru, ale přichuť modrá malina je úplně nejvíc luxusní. Ale úplně jakože nejvíc luxusní. Tak. Už bychom měli pomalu fungovat, výtečně. A vy, někteří z vás... To je hrozný to zamíchat. Tak, vrhneme se na to. Někteří z vás, ti bystřejší, si mohli všimnout, že mám tady a hlavně ještě na jednom místě, a to jako je brutální, nějaký ty vole nálepky, izolepy, tetovačky, nebo co je to za blbosti. Aleši, zdravím tě kámo, vše OK, výtečně, ale konečně funguje i chat, vlastně teď jsem si uvědomil, že poslední nám blbl chat, ani se nevěděl proč, teďka už funguje, to je super. Aleši, zdravím tě, jsi teďka nezapojil vůbec do debaty do Valhaly, asi jak neznáš tu hru The Last of Us, že, tak jsi tam neměl co napsat. Každopádně jenom v rychlosti, Aleš, já se omlouvám, Aleši, k tobě blok teď již 99, že? Blok 99, já ten film úplně zbožňuji, já jsem ho zatím viděl jednou jedinkrát, ale teďka někdy v blízké době se na to podívám znova. Pro mě je to asi nejlepší film od toho režiséra, mně se to líbí i víc než Na špatné straně a asi i víc než Bone Tomahawk. On má 3 filmy a všechny 3 úplně nejvíc luxusní, ale Blok 99 fakt jakože úplně zbožňuju. Kdo neviděl, mohu doporučit, ale je to poměrně hodně drsný. Není to jako žádný zvrácený, něco takového, ale hodně drsný. Tomáši, zdravím tě, i tebe Kaprožavo, oba dva vás Kaprožaváky zdravím po nějaké době. Jak vy si užíváte léto v tramvajích, všechno v pohodě, jde to, co, nepaříte se tam? Vlastně já si pamatuju u tom, že ty jsi mě posledně říkal, záleží, jestli máš tramvaj, kde je klímoška, že ano, pak se to dá, tam, kde není klímoška, tak se to nedá. Tak jo, zpočátku, než se vrhneme na ten název strašidelný Carlos pod kudlou, hej, věřte nebo ne, ale zase to není fakt jenom takováhle blbina, je tam i něco, co jakože fakt hodně bolelo, popravdě. A to proto, protože mám vždycky štěstí, že jsou se mnou nějaký problémy. Ale zpočátku, pěkně po pořadě. Je čtvrtek, je podvečer, je 17 hodin, tak no, spíš pozdní odpoledne, to je jedno, jak to nazveme. Dneska nebude filmový svět, dneska nebudeme kecat o filmech, ale opět dáme takovýhle speciál a takovýhle klasický pokec. A to z toho důvodu, že jak je teďka dovolená a jak já teďka s Péťou, s dětskama někde lítáme, tak absolutně nemám čas se dívat, co je novýho v odvětví filmu, co je novýho tam a tam, prostě vůbec nestíhám. Chtěl jsem teďka do kina na film Kořist, o tom krokodajlovi, ale Ditloku, zdravím tě koupelno, čau kámo, ale fakt teďka vůbec nestíhám, takže normálně v úterý herní svět a ve čtvrtek filmový svět zase budou, ale jenom co se trošku uklidní ta dovolená, jo, až prostě skončí dovolená, pak zase najedem, ale já vás přece nechci ochudit o to, když máte náhodou tu hodinku volno a nemáte na co koukat, tak prostě jsem si řekl, hele, dáme tenhle streamek, pak se na to podíváme ze záznamu, pak se na to můžete podívat ze záznamu, že jo, a pobavit se nebo cokoliv, protože ten minulej livestream byl jakože fakt hodně záživný. Kdo ho neviděl, jak si Facebook o mě myslel, že jsem reptilián, tak ahoj, pojď ke mně, podívejte, kdo přišel, dobrý den, pane Snupík. Dobrý den, pane. Já tě mám taky rád. Tak jo. Takže dneska nebude filmový svět, nebudeme se bavit o filmech, ale povíme si jeden strašidelný, krvavý, srdcervoucí, kulervoucí a nevím ještě jaký příběh. Tak, co píšete? Tomáš, 22. července máte dovču? No tak to za chviličku, tak si to doufám pořádně užijete, kaprožabáci. Ditloku, ještě jednou tě zdravím. Tomáš, kouknul jsem na záznam a smál jsem se jak blbej. Hele, tohle je fakt vtipný, fakt jako dobrý. Ty komentáře zatím musím zaklepat, jsou jako celkem jako přijatelný, dobrý. Čekal jsem, že tam budou úplně nějaký extra hejty. Ale tady tam byl nějaký hejt, ale ten moderátor to smazal ještě než jsem se to stihl přečíst, ale to je možná dobře, aspoň jsem se nenasral.
Kamarádi, jdeme na to. Dneska jsem po X, ale jakože fakt X letech, šel k doktorovi. U mě je potřeba pochopit jednu věc. Já jsem ten typ člověka, že dokud nemám zlomenou páteř, vykloubenou prdel nebo cokoliv, tak prostě nechodím k doktorům. Já dokonce, a i když jsem třeba nemocnej, tak já neberu antibiotika, neberu prakticky fakt nic, to už just jo, se musí něco dít, abych bral nějaký léky na utlumený bolesti, nějaký právě antibiotika, abych bral prostě nějaký, hele, paralený, pelicip, já to ani nevyslovím, já tady tohle fakt vůbec neberu, jo, když mě škrábe v krčku nebo tak, fakt jakože vůbec. Jediný co, tak si dám takový ty obstřiky, jo, takový to šplichání, ale prostě prášky, tablety, vůbec, jo, vůbec. Jediný co, se teďka sypu, tak je tady tohle. To je omega 369. Filipe, zdravím tě, Giant Guy Maskle, taky tě zdravím, k tomu se všemu dostaneme. Hele, tady tohle je v pohodě, ale co je fakt randál, tak je, kamarádi, tady nejde vidět, tady toto. Tady tohle, ale tohle je fakt hodně velký a k tomu se dostaneme. Pěkně po pořadě. Včera jsem dorazil z Chorvatska, Filipe, doufám, že jsi to tam užil, kamaráde, dokonce si pamatuju, že jsi byl na, dobře, tak nepamatuju, ne, počkej, byl jsi na Hvaru, Hvar nebo... Někde tam, že jo, zbyl, si to pamatuju. Tam, kde jsem byl i já právě, proto si to pamatuju. Gamer Pro, zdravím tě, za tebou snad přišel ten borec, co tě nahlašuje na FB. Je to tak, ano, je to tak. Pustil si mu live stream, zjistil, zadar, ano, zadar, tam jsem taky byl. Zjistil, že už mi funguje Facebook a prostě to nevydržel, tak za mnou přišel z jehlu a začal mě píchat. Ne, to ne. Takže, já opravdu málo kdy zajdu k doktorovi, když už, tak jakože, tak se prostě fakt něco musí dít. No ale řekl jsem si, hele, začínám stárnout, bude mi 28 let v listopadu prostě, jo, a jako už fakt jako stárnu a teďka ještě na Facebooku a na Instagramu, jak všude fungujou ty, teďka ta aplikace na to zestárnutí, tak prostě já jsem asi jedinej fitness instagramista, který si to tam ještě nedal, ale tak asi dám, teda abych netrhal partu, ale tak mě to přijde. Bertiček, tež taky za náma, pojď se ukázat, Bertičku, ty jsi dlouho nebyl na kameře, pojď se ukázat, podívejte, kdo je tady, tlusťoch, ale, ne, ty máš roupy, já to vidím, ne, Berti, nech to, já tady tohle, proto to dělám strašně rád, nech toho, Bertiku, sklidni se. Takhle on si hraje. Sklidni se, teď si nebudeme hrát. Venku až půjdeme. Nedělej na mě ty psí oči, škoda, že to nevidíte. Nech toho. Běž. Ne, ty. Nesmíš. Nech to. Sklidni se. Pozor, ať ti nepřejedu ťapku. Nech toho. Ale mohli jste vidět Bertička. Tak, já mám tehletech, co... venčujou, co věnujou činkám na Instagramu více. No jasný, hele, ale mě to jako nevadí to, že to tam dávají ty lidi teďka tu aplikaci. Bertiku, nech toho, už stačí. Bylo fajn počasí, nebylo to utrpení na slunku, 3 dny byly bouřky, ale bylo to v noci, no to vám to vyšlo pěkně. Nedávej, je to ruská apka a prý krade data o lidech. Fakt, jako já už to mám v mobilu, to jako, to já to radši hnedka smažu, až toto. To já tomu nevěřím, kámo, tohle, no jako, nevím. Počkej, ty sám, Aleši, ne, nám to dával na Instagram, to znamená, ty sám to musíš mít v mobilu, ne? To je tak mimochodem k té aplikaci ještě. Snupičku, neškrabení, ty pičo, vypadněte, běžte. Bertičko, já bych tě nerad přejel, sklidněte se. Krade data, já tomu nerozumím, kdo co zas krade nebo nekrade. Prostě, nechme to bejt. Takže. Řekl jsem si, začínám stárnout, je potřeba o to své tělo začít tak nějak jako pečovat preventivně. Prostě jakože hlídat se, jo, jakože kdyby náhodou něco, jo, tak jako prostě se hlídat. Před asi 3 měsícema, tak nějak, 3 měsíce, 2-3 měsíce zpátky, jsem byl u fyzioterapeutky, hrozný slovo, která mě, Bertiku, nech toho už, ale, už toho nech, která mě... Bertiku, tak seš pičá nebo co? On mě teďka furt olízuje, víte, já jsem přišel právě z tady jako z těch zákroků, tak jsem celý spocenej a mě tady olízuje nohy. Jo, ale to jsem ještě neviděl, takže jsi to taky smazal, jo? No to nechme bejt. Jak chcete ukrást data někomu, kdo neexistuje? No jako v mým případě ano, já jsem stejně reptilián nebo měňavec nebo nevím co.
3 měsíce zpátky jsem byl u fyzioterapeutky, tam mě tak nějak protáhla, prokřupala, bylo to úplně k hovnu, peníze v prdeli a nic mi to nedalo, ale jako budíš, aspoň jsem si zjistil, jaký to je a není. No a protože mám poslední dobou jako s těma spodníma zádama poměrně furt problémy, furt je tak nějak bolijou, musím zaklepat, že ne tak, aby mě to třeba omezovalo při cvičení, ale zkrátka furt ty záda cítím, jo. A jakmile jedu nějaký dřepy, těžký dřepy, nebo jedu těžký přitahy, cokoliv, tak prostě mě ty záda fakt jako bolej. Ono je to snesitelný, ale prostě já nechci, aby mě ty záda bolely, víte co. A tak jsem si řekl, hele Carlos, bolí tě to už poměrně hodně dlouhou dobu, je to takový nepříjemný, tak pro jistotu si zajdeš k doktorovi, jak se tady těmhle doktorům říká? Jak se říká doktorům, co kontrolují takový ty záda, tady tyhle blbosti? Tady v Mohelnici já jsem byl u pana doktora Bojko, ale kurva, jak se jim říká? Sorry, jsem idiot, hlavně, že jsem tam teďka byl, vole. Víte, co tam nápis na dveřích, jo, prostě, co to je. A Snupíčku, co tady děláš, kámo? Ty jsi nějaký zvědavej, Snoopy. Snoopyk je klokán, on všude vyskočí, víte co, takže... Nesmíš tady být, půjdeš do kuláše. Takže prostě jsem si řekl, hele, pro jistotu, ortopedie, asi jo, já fakt Aleši nevím, kámo, já bych ti kecal. Bertine, už toho nech! Jo, fakt bych kecal. Ale... Objednal jsem se tam, nebo Péťule mě objednala, protože já jsem se styděl, tak tam zavolala ona, objednala, hej Bertiku, já už to mám dost, pojď. A běž, a už stačilo, jsi zlobivej, milionkrát ti budu říkat, ať toho necháš. Tak, trouba, ty s ním pak venku budu hrát, víte co, já tady všechno ničí a hlavně on mě roztrhl už asi troje gatě, on jak to, tak on po mně skáče a... Ale za to si můžu sám, že jsem ho ukázal. On si myslí, že si hrajou, protože já vždycky, když ho zvedám, tak my si hrajeme, víte co. Tak, hele, herní stream bude třeba snad během příštího týdne, nebo já nevím, kdy, až skončí volna a dovolený, jo. Ale už pojďme k tomu teda příběhu, ať konečně můžu začít a vy poslouchejte. Bylo, nebylo. Takže. Peťule mě objednala, který k tomu doktorovi ortoped, no snad prostě doktor přes záda, přes tady tyhle všechny píčoviny. No a byl jsem tam tady objednaný dnes na 14.30, tak jsem si řekl ouky douky, prostě ty bolavý záda, uvidíme, co s tím bude. Řekne mi, že mám něco s plotinkama, jsem v piči, mám po kariéře, nebo skočím na vozejčku. Fakt jsem se bál, normálně, mě úplně, víte co, v hlavě ty scénáře, vole, mi lítali, co prostě s těma zádama může a nemůže bejt. Jo, jak člověk, pamatujte si to, očkování nebo šílený chirurg, no uvidíš, ne, ale očkování, tak tady do krku se neočkuje, ne? Bo. Víte, jak to je? A hele, tohle, opravdu, abych to podepsal se pod toto. Člověk není nemocný, dokud nejde k doktorovi. A je to prostě pravda, jo. Takže čím více blížil ten den, tak já jsem měl čím dál větší strach, že mi řekne, pane Benda, záda v piči, pane Benda, vy ty záda už ani nemáte, vy jste bezpáteřní, pane Benda. Tam dole horníček, vole, prostě už si běžte udělat náhrobní kámen, jo. Prostě pane Benda, vole, v piči. Pane Benda, máte záda v piči. Víte co, jo, takový ten ušlechtilej doktor, jo, prostě pane Benda, záda v piči. Jo, že mi řekli něco takového, fakt jsem z toho měl. Ten doktor byl upír, je to tak, ano. A platilo se krví. Tak jsem dneska dopoledne šel do fitka, cvičil jsem se sorbitolem manitolem a cvičili jsme záda, samozřejmě, prostě, že jsem si ty záda musel pořádně rozjebat, než právě půjdu doktorovi zjistit, co s těma zádama vůbec mám. A hele, víte co, od té doby, co mě trénuje Filip Grznár, tak prostě jak furt jedu ty základní cviky, nebo velice často alternativy těch základních cviků, tak fakt prostě ty záda dostávají zabrat, jo. Na druhou stranu, já nejsem zraněnej, jo, zas aby to někdo blbě nepochopil, nebo nějací rejpalové, po toto video na YouTube, nebo hejtři napíšou Grznárova škola, tady to můžete vidět, ani hovno, já jsem tam šel prostě preventivně a zjistit, co mi je a není. No abych se už k tomu tedy dostal, co mi je a není, tak... Já jsem přesně nevěděl, kde ten doktor je, že jo, to je v takovým jak kdyby paneláku, obrovská budova. A právě Péťa mi řekla, hele, víš, kde to je? To je naproti doktorovi, který je přeskožní. Já, protože jsem byl alergik, tak já jako malý dítě jsem tam furt chodil. Naposled jsem tam byl asi 5 let zpátky skrz nějakou vyrážku, co jsem měl tady tak nějak kolem ruce, nějaký pupinky. Takže jsem viděl, aha, takže to je ta samá čekárna a přesně jsem viděl. No takže jsem kamarádi přišel tam a vlastně přišel jsem do čekárny, no a pravý dveře byla právě to kožní a levý dveře právě doktor, urolog, že jo, teda, nebo ortoped, nebo co jste to říkali, jo, prostě pan doktor přes záda, když lidi tam chodí a i jako s jinýma věcma než jenom se zádama, jo. Takže jsem si řekl, jo, tak tam to znám, dobrý. No, přišel jsem na řadu.
Byl jsem tam poprvé v životě, takže si o mě udělali složku, takže jméno, příjmení, jak jste vysoký, kolik vážíte, jste teda pěkně vyžranej vepř. A mi řekli, ne, neřekli, ale určitě to mysleli. A takový ty základní informace. A pak tedy jsme šli k problému. Takže co vás tíží, co vás trápí, říkám, pane doktore, spodní záda už delší dobu. No prostě to, co jsem vám teďka řekl. Jo? Spodní záda už delší dobu, je to fakt už tak 4-5 měsíců, ale jako není to, že by mě to nějak omezovalo, ale už mě to bolí, jako neustále mi to přijde. A on se teďka vyptává, máte mravenčení do noh a tak, to je právě něco s těma plotínkama. To už vím, že ne, naštěstí ne. Nebo tohle máte jako problémy, třeba když si říkal něco s kýchnutím, jako cítíte nějaký bodavě a tak. Říkám ne, já to jako cítím hlavně při cvičení, když třeba jdu těžký dřepy, když jedu nějaký přitahy, tak prostě tam cítím něco u té páteře, ono to pane doktore blbě vysvětluje, víte co? A on, jo, tak si zjistíme, tak půjdete na rentgen. Říkám, jasnačka, není problém. Tak, něco vyplnil, dal mi prázdnou obálku na CDčko, na DVDčko, dal mi to a ježiš, to je... Já teď nevím, jako on řekl, ulici tam a tam, tak si tam jako zajďte nebo běžte a pak se vraťte. Já jsem řekl, počkejte, ten rentgen jako není někde tady, nebo aspoň v této budově. A ne, to je na okružní, ne, to je na okružní, říkám, to je tak, jako jak tam je pan Rosický jako a další druzí doktoři, a on, ano, tak tam, no prostě přes půlku Mohelnice, jo. Takže ty vole, já jsem zase jako musel sednout do auta, objel jsem celou Mohelnici, protože tam je jednosměrka, jak píča, že jo, prostě Mohelnice. Takže jsem šel tam, hej, a to teďka přijdou, teďka od teďka už kamarádi začnou ty vtipné věci. Přijdu tam a tam taková jako paní, poměrně příjemná, v pohodě paní, a když by si neměl zrovna auto, no tak by trvalo tak půl hodiny, než bych tam došel, tam to trvá tak půl hodiny a půl hodiny zpátky, no prostě vřití, že, jako celkem. A já už vím, proč máš ty vpichy, tobě dali novou kostru z adamantia. Je to tak, Aldo. Přesně tak, takže starý dobrý Logan. Skoro to trefil, ale k tomu všemu se dostaneme postupně, ale jako dobrý hádání. Takže jsem tam přišel a ta paní, tak se vyslečte, sundejte si trencle a boty a pojďte do druhé místnosti. Sundal jsem si trencle a boty a mezi tím ona už byla v té druhé místnosti a začala něco vyprávět, tak už jsem neslyšel, jak jsem tam rychle, paní asi spěchala, že? Vrátil jsem tam, říkám, co prosím jste říkala? Ona, vydržte pár chvíl a ona byla už zase v další místnosti, protože když je ten rentgen v té místnosti, tak ona tam jak kdyby není, že jo, skrz to ozáření, aby nebyla neustále. Ditlok, na kožním ti vyřezali znamenka. Ale Ditloku, není to jen tak a je tam fakt něco jako hodně vtipného a to, proč jsem jako brečel, jakože fakt jsem téměř brečel, ty vole. Vím, chodí do takové banky, nebo co? No, pokračujeme v příběhu. A ta paní, vydržte malou chviličku, něco si tam dělala na tom počítaču, asi, že ho tam vložila jako CDčko, něco, a ona, tak, máte tady spodní záda, tohle, když zapne rentgen, ano, jo, jasný, ano, chodí do takové, ano, malé místnostky. A ona, tak, můžete si lehnout. A teď já jsem stál v té místnosti, poměrně velká místnost. Kamarádi, já jsem nikdy v životě na rentgenu nebyl. A jestli jo, možná třeba jako malý dítě, tak jsem to fakt vůbec nepamatoval. A to jsem tam teda asi jako malý dítě byl s maminkou. Jo, takže prostě já jsem vůbec nevěděl. A teď já tam stojím v té místnosti a v pravou rohu nějaká pičovina úplně, něco ze Star Treku, já nevím, co to bylo, nějaký stroj na výrobu zatňaktelu nebo něco takového. Tam nějaká pičovina. No a téměř uprostřed jako něco, kde se dalo lehnout. A ona, tak si zatím lehněte. Teď já jako tam stojím, víte co, v trenkách, vole, že tady šulín mi skoro leze. My si tady na to, že jo, ona, ano, říkám, jo, jako lehnout. Takže si mám asi lehnout teda na břicho, když mě budete vyšetřovat záda. Ona, ne, lehněte si normálně na záda. A já, jo. Psi tam zase dělají bordel. A já, jo. A hlavu dát tam nebo tam? A ona, nohy směrem k oknu. Mi to šrotovala, já jsem vítec, jsem vůbec nevěděl. Ona buď jako si myslela, že to nějak znám, asi se na mě podívala, vypadám jak kripl, že tam jsem furt, nebo nevím.
ale já jsem fakt vůbec nevěděl, jak mi to všechno vysvětloval, jak blbečkový. No jak jsem si teda, že jo, teda nakonec, až jsem pochopil, jak jsem si tam jako tak lehnul, teď jsem tak ležel, ona si mě naštelovala, dala tam tu blbost, odešla, zapla to, blik, blik, šel jsem na bok, to mi bylo celkem nepříjemné. Já jsem byl na boku, teď jsem ležel, teď ruce jsem musel dát tak za hlavu, a teď ona, ať jako nepřepadávám, ať jsem jako z boku a ležel úplně jaksi v rovině a to, pro mě takový nepřirozené, jo, tak jsem tam tak držel, ona tak, nehejbejte se a teď zadržte dech, a úplně, co tohle tam, to úplně, víš co, prostě, vole, tam, čo harakiri, vole, děláš, jo, tohle, OK, zvládl jsem to, paní, tak vydržte, já vám to hodím na CDčko a můžete jít, říkám, paráda, super, tak mi to dal na CDčko, to trvalo asi, já nevím, 2-3 minutky, dala mi CDčko, že se můžu vrátit, říkám, okey dokey, tak jsem zase vyletěl, tak jsem zase, jako, že jo, vyletěl z toho, z té budovy, jel jsem zpátky tady k panu Bojkovi, zase do čekárny, tam přede mnou nějací lidi, naštěstí teda, když sestřička vyšla, jak už mě viděla, tak si vzala CDčko, vzala přede mnou děti, protože, nebo děti mimina, protože mimina, já nevím, co oni jim tam dělají, těm miminám, ale jako tedy vždycky na 2-3 minutky, vzala přede mnou mimino a šel jsem na řadu, tak jsem říkal, tak a teď si zjistí, co se mnou je a není. No, doktor už měl CDčko v tým, doktor už měl CDčko v počítaču, díval se a říkal, teď to, co vás by možná mohlo zajímat, že? Protože přece jenom jsem svěřenec Grznára, jedu neskutečný rakety tréninky, takže za těch 7 měsíců, co mě Filip Grznár trénuje, skriplil mě, jsem nějak v piči, nebo co se mnou teda vlastně je, co mám s těma zádama? Jan Guy Maskell píše, já jsem byl v roce 2018 v zimě, když jsem si trošku stvrknul kotník, naštěstí s tím nic nebylo, když zapne rentgen. Tak, kamarádi, já jsem byl fakt napjatý, teď jsem, a víte co, to bylo úplně ty myšlenky, teď mi doktor řeknete, pane Benda, vy prostě máte tu páteř, vole, do, ty vole, nevím, do SK, nebo do ZK, nebo do píčí, nebo já nevím co. Prostě fakt jsem měl strach, vole, fakt jsem měl strach, fakt, jak, ale jako přiznávám. Měl jsem strach, co mi řekne. No a doktor, pane Benda, jako úplně naprosto v pořádku, vy máte něco, a teď mi řekl, že mám něco vrozenýho, už od malička, nějakou pičovinu, já jsem to nepochopil, ale prostě už něco vrozenýho. A on řekl, na to se hodně odvolává, že když vás bolí záda, tak je to právě díky tady tomuto, ale vy rovně páteř tohle tam všechno prostě stají z toho rentgenu, z toho snímku je všechno v pořádku. Tak ty vás, je to piči. To piči, když mě ty záda bolí, nevím proč, ale jako víte co? Už teďka jsem si oddychl, že to není nic vážného, že by řekl, no a tady máme problém, pane Benda, jo, a tady máme tohle. Takže já úplně ze mě spadl takovej kámen. No, tak mi řekl, tak se postavte. Letím cvičit, jasný koupelno, když tak večer, kámo. Tak jako si mě nahmatal, jsem stál, tam mě nějak proto promačkal, říkal jako, že všechno úplně jako v pohodě. Pak jsem si lehnul, vzal nohy s kolenama, tohle, hejbal se mnou, úplně prostě, úplně v pohodě, jo. Tam říkal, pane Benda, s váma jako tady není sebe menší problém, máte tohle, jestli je to tím, jak se přetěžujete při tréninkách a podobně, prostě všechno v pořádku, pane Benda, všechno v pořádku, tohle. No a aby jsme to tedy nějak řešili, tak mi napsal nějaký rehabilitace a napsal mi něco, že budu dostávat nějaký ty vole elektro, nevím co, elektrošoky do kuly asi, nebo já nevím co, ale že tam bylo něco s elektro něčím. Já se omlouvám, že to přesně neznám, ale nikdy jsem na tím nebyl, jo, takže jako rozumíte, jo, takže fakt tady nebudou žádný odborný termíny a něco jakože to, ale přece jenom, když platím kurva 18 stovek měsíčně prostě za pojištění, tak taky konečně, ať se mi to nějak vrátí. Takže tady jako díky tomu mám zaplacený nějaký masáž, mám zaplacený prostě nějaký tady tyhle blbosti. Mám to na 7 dní, takže tam jako na týden, jako prostě za týden to nebude platit, takže tam zajdu zítra, pak uvidím, co mi řeknou, co prostě bude a nebude dál, takže uvidím. No a hele, prostě ve výsledku tedy to dopadlo tak, že s těma zádama nic hroznýho nemám, jen jsou prostě neustále namáhaný, přetížený, proto mě bolijou. A teďka to tedy je o tým, že budu chodit na nějakou, já nevím, jestli tam půjdu jako jenom jednou a hotovo, anebo během týdne tam půjdu víckrát na nějakou rekonvalescenci, něco s elektrikou do kulí, nebo teda do těch zad. A potom, jestli se mi to po tomhle nezlepší, tak prej, že bych mohl navštívit neurologa, pokud se nepletu, tak právě říkal něco s neurologem, že ten nějak prej proťuká, proklepe a zjistí prostě co a jak. No, tak jsem řekl, OK, hlavně je, že to fakt není teda nějaká fatalita, nebo aspoň teda zatím nezjistili. Jo. Ono, to, že přesně nezjistili, co to je, ale stejně mě ty záda bolijou, ještě neznamená, že to třeba nemůže být nějaký pruser, jo, to zase jako, ale na první pohled tam prostě nic hroznýho nebylo, ale mě ty záda bolijou, jo, takže rozumíš, no.
Takže budeš méně cvičit záda, to si nemůžu dovolit, kámo. Já musím ty záda cvičit furt stejně. Jenom samozřejmě hledám nějaký alternativy, jo. Víc ty cviky izolovaný, jo. Prostě jedu třeba přitahy, teďka jsem jel třeba přitahy v leže na lavici, jo, s činkou, ale jako furt musím valit, co to jde, a furt co nejtěžší váhy. Jo, a prostě když zrovna mám lepší den, že ty záda se nějak stejně jdu přitahy nebo něco takového, jako hodně těžký přitahy, těžký vesla, prostě jako furt to musím drtit. Prostě drtit to prostě musím, co to jde. Takže tak. Každopádně, ještě jsem si vzpomněl, když jsem byl na tom rentgenu, tak paní mi říkala, já už nevím, jak používat ty slova, což mě mrzí, ale ona mi cosi řekla, něco, že musí nastavit úroveň toho rentgenu, že když má člověk svaly, tak musí jako víc, aby to nějak vyzařovalo, ty jonty nebo něco tam za pičoviny, než když je člověk jako tlustej. Že když má člověk jako tuk, takže není potřeba, aby to jako všechno, aby to všechno jako pěkně bylo ofocený, orentgenovaný, a že když má člověk svaly, takže to prostě musí být nějaký ostřejší. Tak se na mě podíval a řekl, no tak mám prostě, že tam bude muset dát kurva nějakou gardu, vole, že jsem ozářený, jak z Černobylu, a kdybych chytl na mášu, ty vole, nebo nevím na co, teda doufám, že ne. Jo, ale jako to mě tak jako rozesmálo, jo, a ona použila nějaký slovo, vy jste tuhej, nebo něco takového. Že ona jako buď jste měkej, anebo tuhej, nebo něco takového, jako že tím měci jako prostě lidi, co jsou tlustí, co mají tuk, a pak lidi, co jsou jako jsou nějak svalnatí, že. Takže mi tam nastavila asi nějaký tlačítko pro tuhý žaludy, jo, nebo nevím co. Okidoki, budíš. No a teď přijde to, proč ty vole je název tohoto livestreamu, nebo vy co koukáte záznamu na YouTubeku tady Carlos pod kudlou. Protože Luke, zdravím tě, díky moc za 20 blitů. Hele, jak to, že jsem teďka neslyšel ten zvuk? Kurva. Jak to, že jsem teďka neslyšel ten zvuk? A díky za další podporu, za další donate. Dneska řešili The Last of Us, to jste měli vidět, jo. Úplně tu hru, já mám zase to chutit si zahrát. Každopádně tedy, jsem vyšel od pana doktora a byl jsem v té čekárně. A zrovna tam bylo malinko lidí. No a co bylo v té čekárně na druhé straně na těch dveřích? Luke, díky moc za donate, díky moc za podporu. No co tam bylo? Byl tam kožní. No a moje Péťa, Luke, díky moc kámo. No a moje Péťa, ona je taková jako starostlivá, jo, asi protože má 3 děti, takže jako často kontroluje a podobně. Dragone, zdravím tě, hele, možná během už příštího týdne bude nějaký herní nebo podobně, teďka jak je dovolená, tak prostě fakt není ani moc čas, já na to hraně, já jsem teďka PlayStation nezapl asi 2 týdny, jo, přes 2 týdny už jsem nezapl PlayStation, ale jak skončí dovolená, tak prostě zase začnu hrát a začneme i streamovat. Tak jsem si řekl, když už tedy jsem tady, tak půjdu i vedle na kožní, a Péťa, jak je taková starostlivá, tak prostě zjistila a viděla, že mám, hej, ale teď to přijde, a teďka to fakt ale není prdel, teďka to fakt není sranda, že mám na sobě nějaký znamínka, a z toho mám 2 znamínka, které jsou poměrně podezřelé, prostě melanom, vole, jak hajzel, rakovina, rozumíš, prostě to není sranda, jo, jako. Jedno jsem měl právě tady, a to bylo fakt takový, prostě znamínko, a takový trošičku, jak kdyby vystoupli, takový hnusný, netvary, takový jak Cthulhu, pičo nějaký, vole, fakt jak Cthulhu. Prostě jak Cthulhu. Kdo neví, Bertigo, zlobíš, chovej se slušně. Kdo neví, co je Cthulhu, The Last of Us, Luke, jak říkám, já fakt to asi dneska zapnu, budu to hrát, ty vole, večer. Po 14 dnech zapnu PlayStation, The Last of Us. Do toho ještě pak musíme pokecat ve Valhale. A tady mám prostě znamínko, a Péťa, Kaj, s tím bys měl jít na kontrolu, a jestli fakt jako to náhodou není nějaký melanom, jo, prostě něco, a jako fakt pro jistotu, říkám Peti, ale jako jestli mi řeknou, že je to melanom a zhoubnej, tak prostě no tak co, no tak umřu, ale prostě víš co, to jako s tím, to, jo, prostě to je lepší nevědět, jsem mi furt říkal, já fakt z toho mám strach. No a měl jsem jedno znamínko tady, Luke, díky moc za 100 bitů, a jedno znamínko tady na zádech. Já těch znamínek mám jako po těle samozřejmě víc, ale tyto 2 znamínka tady a na středu zad jsou takový zvláštní. Tady bylo takový vystouplý a takový zvláštní tvarem. A uprostřed zad mám takovou malinkou jako mapičku, takovou malinkou, ale ona má nějak 2 barvy. Což právě, ty vole, kdo ví, pokud jde o znamínka, si děláš prdel, ne? No poslouchej dál. Což právě, když jde o znamínka, tak tam máš nějaký pravidlo 5, jo? Znamínko musí být buď jako kulatý nebo něco, ohraničený, nesmí být více barvy a nesmí být ještě nějaký Bertiku, ty šlahej tam odsaď,
nesmí být vystouplý a takový pičoviny. A když máš nějaký to znamínko, který má dvě ty věci naopak, tak by mohl být pruser. No a já tohle znamínko jsem měl vystouplý a tvarem blbý. A uprostřed zad jsem měl znamínko, počkej, tady jsem měl vystouplý a blbej tvar a vzadu jsem měl znamínko, který mělo jak kdyby vícero barev, prostě jak kdyby dvě barvy a ještě nějaký ty vole, nevím, prostě něco. Takže já u těchto dvou znamínek jsem našel právě dva ty body, jo? A Tome, díky moc za obrovský donate, díky moc za obrovskou, kolik 200, ty vole, 300, kolik jsi mě poslal, ty vole, těch bytů. Tome, díky moc, kámo, díky moc za takový obrovský donate. I když ten Lukáš taky poslal mrdu. Jo, on taky poslal 100 bytů, ty vole. Kurva, oba dva už jste mi poslali bytů, díky moc, chlapáci, díky moc, kámové. Takže fakt jsem z toho měl strach a já si přiznám, já jsem tady v tom, já radši, jestli to, tak já to radši ani nechci vidět. Jo, protože kdyby mi řekl, ty vole, je to tohle, to prostě páchám sebevraždu. Takže já jsem tam nechtěl, ale chtěl jsem jako na druhou stranu Petě udělat radost, prostě, protože ona furt, že bych tam měl jít. A když už jsem tam byl, no tak jsem zaklepal, že chci vyšetřit znamínka. Šel jsem tedy dovnitř, sestřička teda jako co to. Šel jsem za doktorem, doktor, tak se vyslečte, ukažte. A teď byla prdel, že já jsem mu řekl, Luke, díky moc za 500 bytů, díky moc, kámo. To už je hodně velký donate. Já jsem mu řekl, pane doktore, já tady mám na sobě jako nějaký znamínka, z toho dvě jsou takový podezřelý. Jasný, pane Benda, ukažte. Ukázal jsem mu tohle znamínko jako první, a to ještě byla prdel, já jsem byl fakt nervózní, a to ještě můžete vidět, že víte, jak já jsem, mám všechno v piči, mě všechno jedno, dělám si akorát prdel. Ale tady fakt u toho doktora jsem byl nervózní. Fakt jsem byl jako tady nervózní. A já, no víte, já mám to znamínko, to a teď kde ho mám? A teď jsem se dívala, tady není. A on úplně, já jsem si vyslíkl tričko, že jo? A on úplně v klidu, pane Benda, v klidu. Podívejte se, kde ho máte, podíváme se. On už ani na mě viděl, že jsem nervózní. Já fakt to přiznám, že fakt jsem byl nervózní. Nebylo mi to vůbec příjemný. To tam byla sestřička, mimochodem pěkná sestřička, takže jsem se vyslíkl, vole, víš co, jsem ve formě, ty vole, takže boom. To mi nevadilo, jo, ale fakt já jsem byl nervní. Tome, díky moc za dalších 100, 200, 300, 400, 500, 503 bytů. Díky moc, kámo. Takže já jsem byl fakt hodně nervózní. A tady jsem ho nahmatal, říkám tady. A on se podíval, hej, a teďka, prostě, víte co, ti doktoři, jako jo, prostě asi jak jim tam ty lidi chodí takhle, tak jako úplně, jo, prostě jak na běžcím páse. Ale musím zaklepat, nebo zaklepat, už to je jedno, a asi chápete, protože jsem to tady ukazoval, já to ještě ukážu. Podíval se a no to je něco asi, že, asi já nevím, teda, že to byla bradavice teda, nebo něco, a on, to je to, to můžeme vyříznout, to se vyřízne, to nic není, to je v pohodě, a úplně, a pičo. A úplně víte co, prostě fakt ten obrovský kámen mi spadl ze srdce. A říkám, tak ještě mám něco uprostřed zad, a on jasný, tak se otočte, teď to přijde. A on se na to podíval a říkal, no tak tohle musíme zkontrolovat. V ten okamžik vám říkám, že znáte to, když, jak kdyby se něco stane, ten studený, takový ten smrtelný pod studený, no to se mi i hned stalo. Ten doktor byl suverén, mimochodem úplně super, myslím pan doktor Drlik se jmenuje, jo, tady v Mohelnici, pro lidi, co koukají tady z Mohelnice a z okolí, pan doktor Drlik vždycky mě, prostě strašně dobrý doktor, jo, kožář a tohle, jak jsem byl alergik, vždycky mi vyšel úplně nejvíc stříc, prostě pro mě fakt úplně peckovej, perfektní doktor, jo. A teďka jak prostě mi řekl, tohle, jo, tohle je v pohodě, to nic není, a teď se podíval na záda, teď já jsem úplně viděl, jak se na ty záda jako podíval, jo, a teď jenom to chvilkový ticho. A jenom, no tohle budeme muset zkontrolovat. A v ten okamžik, smrtelný pot, a já už jsem viděl, vole, v hlavě, prostě hřbitov, vole, víš co, už prostě můj náhrobní kámen. Já jsem z toho byl úplně v piči. A teďka já hnedka, no a jako je to něco to, a on, my si to vyfotíme to, vydržte. No já jsem byl úplně v piči prostě. Já jsem to nedal najevo, protože vedle byla pěkná sestřička, ale já jsem byl úplně v prdeli, vole. Jako fakt v ten okamžik, ty vole, ten okamžik měl žaluda až v žaludku. Hej, nejenom žaluda, ale i všechno ostatní. No, všechno ostatní. Dobrý den, pane Carlos, MC Drobetk NTT. Zdravím tě, můžeš mi, jestli, já nevím, jestli mi vykáš to, ale normálně, zdar Carlos, můžeš pozdravit, nemusíš tak jako slušně, dobrý den, pane Carlos. No každopádně, teď teda, jako jsem byl v ten okamžik poměrně těžce vřití. A oni teda ten pan doktor, běžte tady za sestřičkou, ona si to vyfotí, podíváme se na to. Tak jsem se otočil a sestřička, tak nebojte se, teď vám šplichnu dezinfekci nebo něco, já jsem to neviděl. Šplichla mi na to dezinfekci a něco si chystala, víte co, já úplně, oni to podle mě museli slyšet, já jsem se spotil prostě, to je úplně,
Dostaneme se k tomu, Dragone, dostaneme se k tomu. Be cool, be cool. Už tam pomalu jsme. Něco si chystala, sestřička, něčím mi to našplichala, nějaká dezinfekce nebo něco. Říkala, tak ještě jednou vám to našplichám a teď na to, co si položila. A teď já, počkej, bude si něco dělat, bude mě to bolet a tak, ale asi nic neříkala, tak to bolet nebude. Ona to použila, to je nějaký, jak kdyby takový speciální foťák, který tě vyfotí prostě úplně, rozumíš, nějak stonásobně, prostě zoom úplně, jo, nějaká raketa. Tak mi to položila to znamínko, no a ta fotka, že jo, ta fotka jí skočila do počítače, v tom počítači se to i hned objevilo, doktor stoupnul, šel se podívat do toho počítače a teď v tom počítači byl nějaký program, to ojelo, to moje ojelo, to normálně to ohraničení toho znamínka, tam i hned se jako tak ukázalo, víte, jsou úplně efekty, teď to jaksi takhle, úplně jsem tam viděl, jak ten program v tom počítači úplně to zjišťuje, prostě, co tam je a co tam není. Všechno tam bylo jakýsi zelený, nic tam nebylo červený, víš co, vždycky červený, tak je něco špatně. No hele, já už si teďka z toho dělám srandu, což asi poznáte, ale doktor mi řekl, pane Benda, je to melanom, ale je určitě nezhoubnej. Jo, v rychlosti, kdo neví, když je to zhoubný, no tak to je celkem pruser, to může znamenat poměrně hodně nepříjemné věci. Když je to nezhoubné, tak to prakticky znamená to, že se to vyřízne a máš klid. Když je to zhoubné, tak ti nepomůže to vyříznout, jo, nepomůže. To je prostě obrovský, může to být obrovský pruser. Takže sice to je melanom, což prostě jako znamínko, ale nezhoubný. Což tedy znamená, že doktor mi řekl, takže to, co máte na zádech, za půl roku přijďte na kontrolu, budeme to kontrolovat, kdyby cokoliv. De asi to už mi neřekl, ale jako kdyby se s tím cokoliv jako dělalo, zvětšovalo a podobně, tak mi to zkrátka jenom vyříznou. Tohle ale není prdel, kamarádi. Já nevím, jestli víte, jak vypadají znamínka, když se vyříznou. To je takováhle skurvená chobotnice. Robe, zdravím tě, kamaráde, zdravím tě. A to znamínko, co mám na zádech, to kdyby mě vyřízli, tak to znamená, že mi udělají třeba takovou díru do zad. Prostě to fakt není. To znamínko, to je ani ne půl centimetru, ale to oni rozřežou úplně na sračku, vytáhnou to, ono to má kořeny jak svině a byly by stehy a to by znamenalo, že bych třeba nemohl 2-3 týdny cvičit, jo, možná i díl, takže já si to ani teďka stejně nemůžu dovolit, i kdyby mi to nabídl a on řekl, budeme to kontrolovat, za půl roku přijďte, je to nezhoubný, je to na 100% nezhoubný, takhle mi to řekl, nebo určitě, je to určitě nezhoubné, takže jako je to melanom, prostě jo, OK, ale je to nezhoubné. No prostě oddychl jsem si, nebudu vám kecat, já jsem fakt z toho měl strach obzvlášť, když se ještě na to podíval a řekl, no tohle musí jít na kontrolu, já už úplně já jsem viděl, prostě, že umřu, já už jsem se viděl na hřbitově. Takže ale fakt tohle nebyl veselý zážitek, ale ještě tady máme ty bebina, no, takže budeme pokračovat. Tak, ono to může být pak všude rozlezé po těle, když by to bylo zhoubné. Já to popravdě nechci, je tohle velice negativní, ale máš pravdu, kámo, když je to zhoubný, tak prostě je to rakovina, máš rakovinu, prostě jo, a bojuju, vole, jo, prostě tohle je škaredý. Marťo, zdravím tě, začne, čo mi na Instagram streamy utekl, nevadí, kámo, ještě chviličku budeme, ještě aspoň 10 minut tady budeme, už jsme tady 40 minut, velkou část příběhu jsem řekl, ale ještě se dostaneme k nějakým věcem. A samozřejmě, hele, to, že by tam byla jizva, kdyby mi to rozřezali, to mi je celkem jedno, kámo, jo, to mi je celkem jedno. Mimochodem, Marťo, ty vám píšu vždycky do Valhaly, ne? Ty seš ve Valhale, Marťo, ne? Ty seš ve Valhale, Marťo, tak vždycky tam píšu, že jdu streamovat. Tak bych tam měl jizvu. Vítej v klubu melanomoho listu, ty vole, to je hrozný slovo. A to nechceš mít raka, no tak samozřejmě, no. Jo, já jsem valil lolko, jasný Marťo, v pohodě, kam vůbec o nic nejde. No, takže prostě je to nezhoubný, děkuji Bohu, opravdu, jako děkuji Bohu, člověk je tady v těchto okamžikách doopravdy jako těžce věřící, jo, to mi asi rozumíte. No a teďka teda k tomu druhému. A teďka už to bude vtipný, kamarádi, to poměrně negativní a nepříjemný už je za náma a teďka přijde to vtipný. Protože pan doktor Drilik mi řekl, to, co je na boku, to se může vyřezat. Prostě to můžeme vyřezat, stojí to 300 korun. Tady máte ještě nějaké, já nevím, jak se tomu říká, takovým těm malinkým výrůstkům. Fibrus, ubrus, fibrus, pičus, něco na ús, last of us, nějaký takovej ús, něco, nebo to, napište to někdo, vy určitě víte, o čem mluvím, já jsem tady za idiota, že jo. A řekl, jestli chceme, tak to vyřízneme. Říkám, pane doktore, jestli mě to neomezí ve cvičení, já zítra musím jít cvičit. Luke, ano, jsem doma. Jsem, mě jak předělali podlahu a to, tak já tady mám teďka jako nově udělaný studio na streamování, ty vole. Jo?
tak jako přijatelný, kde je tady jako dobrý světlo, víš, jako že nemusím, že se to pěkně zaostří a podobně, jo. Vlastně já jsem ti to ukázal, tak vlastně mám tady bordel, to mě omluvte, a tady televize, PlayStation, to. Do prdele! Všechno v pořádku. Kundus to je, ne, kundus ne, já nevím, jak se tomu říká, to jsou takový ty malinký vyrůstky. A, a pan doktor mi řekl, to normálně to vám dusíkem našplicháme, vyřízneme 300 korun, jestli to chcete udělat teďka. Říkám, víte co, když už jsem tady, no tak jasný, tak jako jasně, jak to udělejte. A ta sestřička, že uděláme teda tohle a rovnou můžeme i cosi, fibrom, ano, fibrom, je to fibrom, no končí to na úst téměř, fibrom, myslím, že ano. Takže se to udělá. Říkám, jasný, v pohodě. A pan doktor, no tak tohle, tak to je vše. Za půl roku se uvidíme, mějte se naschle. Říkám, děkuju moc, mějte se naschle. Sestřička si mě vzala, jak kdyby, jakže jo, ta ordinace, pak je tam, kde jako je ta sestřička, kde že se to všechno vypisuje. A pak je tam ta místnost, taková malá místnost bolesti. Tak já jsem šel do té malé místnosti bolesti, kde se dělají tady tyhle, že jo, ty zákroky. Ale hej, teďka, já vám přísahám, že jako tak, jak vám to řeknu, tak se to fakt jako stalo, ani to nebudu nějak zveličovat, ono je to vtipný. Sestřička, to byla ta pěkná sestřička, tak mimochodem, tak si sundejte tričko, budeme tady sami, ne, to neříkala, jenom asi sundám tričko. A říkala, tak začneme, vy tady, pan doktor nám tady napsal něco jako s tou bradavice, já nevím, jestli to byla přímo bradavice, ale prostě znamínko to teda nebylo, že jo, byla to prostě blbost, tak začneme tímto a pak tam máme ty malé drobnosti a já zase jo, a já jsem byl tak nervózní z toho, jak jsem dělal ty záda, že já jsem zase hledal, kde to znamínko je, jsem se díval, říkám, tady není, počkejte, víte, že to je to, no a tady tohle myslel a potom právě ty vyrůstky, byla aj mladá, jo, já no, nevím, jako pěkná sestřička, nevím, kolik jí mohlo být, kolem 35, prostě tak nějak, jako pěkná baba, jako neřešuji to, jako, no, jo, a ano, tak jako tady tohle, a pak tady byly nějaký ty fibromy, jo, to jste myslel tady, jako jedna, dva, to vlastně můžete vidět, že jo, jedna, dvě, tři, a ona, víte co, já vám to udělám v té ceně těch 300 korun, tady tohle jsou malý zákroky, protože vy máte nějakou něco za 300 korun a pak nějaký zákroky, jestli po 50, po 100 korunách. Sestřička asi se mi byl sympatický. Nebo nevím, takže mi to udělala celý, udělala mi to celý. Jako neudělala. Jako ty zákroky prostě za 300 korun, takže jsem ušetřil, nevím, jestli stovku, dvě, nebo nevím co. No byla hodná, ochotná, vyšla mi vstříc. Fibrom stačí vyříznout nití. Já vím, ona mi to říkala i Péťa, když jsem to tady měl, jako že mi to klidně udělá jako ona sama, ale jako, hele, to bylo to, že ten doktor prostě, víte co mi řekl, jestli to chceme vyříznout, tak to vyřízneme, víš co, a mluví tak rychle, já jsem byl úplně, já jsem nevěděl, co se děje, říkám, jo, když jsem tady, tak jo, a celé mi to napsali. No já ty fibromy mám je zadarmo, víš co, vyříznout, jako, takže OK. Kamarádi, pojďme ale na to řezání. Já jsem byl tedy v té místnosti bolesti, sundal jsem si tričko, přišla ta zdravotní sestřička, tak všechno za 300 korun, to není špatný, to chtějí holky na ulici. Za 300 korun, jasný, jo, chápu. A ona, začneme tady tímhle, ať máme to nejhorší za sebou, tohle už jsou úplně drobnosti, říkám, jasný, sestřičko, úplně v pohodě, můj práh bolesti je velice vysoký, takže jako nemusíte se bát. A ona, jasný, vzala takovou tu lahvičku bombu, to je ten tekutej dusík, že jo, nebo prostě co to je, jo, ten, to jak je to strašně ledový, jo, prostě to na šplichnutí, to ti to i hned jak kdyby, že jo, umrtví. A pak, že to vyřízne. A teď ona si nachystala, ona ten stolek takový malý, já jsem to tak seděl, ano, je to tekutý dusík, děkuji. Já jsem to tak seděl, jo, a ona tam měla ten, víš co, ten stůl, a teď tam položila, že jo, tu, prostě, jo, to šplichátko, to už samo o sobě je strašně takový škaredý, takový agresivní, jde vidět, že to bude dělat něco zlýho. A teď vzala takový ty skalpely, ne, a víš co, a teď ona to měla v takové té dozičce, nebo nevím, jak se tomu říká, a víš co, a teď to otevřela a tam pičo nějaký, jako takovýhle skalpel, pak jakási taková lžička, pak jakási větší, vole, pičo, naběračka, nějaký dildo tam, nebo co si, a jiný, co tam všechno bylo, tam tak to, a ona, tak zvedněte ruku a půjdeme na to. Teďka vás tím šplichnu, bude to nepříjemně štípkat. Říkám, nepříjemně štípkat. Říkám, jasný, v pohodě. Vzala, bylo to nepříjemný, ale jako v pohodě. Bylo to nepříjemný, úplně ale v cajku se to dalo vydržet. Něco jak tetování asi nepříjemný. Trošku bolestivější než tetování, ale trvalo to 2 vteřiny. Ani ne. Řekla, tak, máme to, a teď vzala nožík, já se tam jako nedíval, že? A teď vzala nožík a
Jasný, jsem furt tady. A teďka co na to Češi, to je vůl. A teď ona to ošplichala a teď vzala, já ani nevím které, já jsem se jako radši nedíval, jestli nějaký skalpelk nebo nožík. A teď já jsem jenom cítil, jak dělá po té kůži takový... No prostě jako, že to chtěla jen tak odříznout, odloupnout, ne? A ona, tak já to našplichám, tak a teďka to dáme dolů. Nebude to nikterak extra nepříjemné, nějak tak to říkala, jako můžete cítit nepatrně nějaký, jo, něco to, ale to právě, že jo, tím dusíkem, tím mě to jak kdyby zmrazila. A teď šla. Teď už několikrát, a to začalo čím dál víc bolet. A ona, krase nějak drží, odložila to, vzala co si jinýho, teď si to rozmyslela a řekla mi, tak vydržte ještě, já to ještě jednou šplichnu, zase to nepříjemný štipnutí a já jasný, v pohodě, to máme za sebou. A teď to šplichla po druhý a teď zase ten extrémně, že jo, extrémně ledovej prostě, jo, ten pičo tekutej, co to je dusík prostě, no něco jak v Terminátorový dvojice, víte co, jak na koncu, že jo, jako to, jak prostě, on tak něco takového mi šplichala tady, vole, na to. A já jak už jsem to měl jednou zmrazený a teďka ještě rozkrábaný, tak to fakt už štípalo celkem dost, jo. Tak to znovu šplichla a tečela a teď jako tak z druhé strany a zas něčím a ona, a ty to začal, kamarádi, a ona, sakryš, ten se vás nějak drží, ten od vás vůbec nechce. A furt to tak nějak škrabal, víš co, já jsem to jako tady, jo, tak stál, držel, dělal jsem se jinam, ona tady put, jo, tuto. A tak furt, ten se vás drží, ten vůbec nechce. A teď vzala cosi jinýho, a to už jsem zjistil, že to byl snad už kurva nějaký, já, ta naběračka, vole, něco. Skrvavená záda, no, prostě. A ona, to nejde. Já to ještě jednou šplichnu, no a teď já už jsem to měl rozjebaný prostě, jakože ono to fakt, jo, asi, jestli i to nešlo prostě něco, hej, tak jak to šplichla po třetí, tak už jsem mi říkal, no už to celkem bolest, už jsem začal potit, víš co, já to není o tom, že by mě vadila bolest, jako nebo ne, že bych bolest vyhledával, jo, ale já mám fakt jako prach bolesti poměrně vysoko, ale prostě už po třetí, a teď jak to po třetí šplichala, tak už jsem říkal, ty vole, no jako... Dobrý. A ona, tak snad už teďka a zas, vole, to, a to není, ten se vás drží, to není možné. A furt jako se opakovala. A teď jak už to furt škrabala a škrabala, tak už mě to fakt začalo hodně bolet. Já už jsem to říkal, no, už to bolí celkem dost. A ona, já vím, vydržte, už to bude. A furt prostě nic, ona to fakt dělala přes dvě minuty, jo. Ono normálně, tak mimochodem, jako když tak to se šplichne, ta bradavice nebo něco, to se šplichne, lup, je to pryč. Se mnou se tam jebala, no ale kamarádi, ona furt nemohla, tak já naposledy to šplichnu. Já už úplně, už jsem si v duchu říkal, no ty pičo, prostě to, jako ne jí, to byla náde, jo, ne na ní, jako v duchu jsem si říkal pro sebe, ty vole, Karle, ty tady umřeš, vole, to prostě to, tak když už, vole, máš neschopnej nějaký melanom, tak teď tě tady zabije. A ona naposledy, teď znovu šplichla, už aj viděla, že mě to jako fakt už jako bolí, že to už tam šplichala do živého masa, mě prostě přišlo. Zas škrabala, zas to nešlo a ona, už to bude, už jsme na kousičku, a už to nějak otrhni, a i s půlkou zatvole, hlavně ať už to mám pryč. A ona, už to drží jenom na krajičku, už je tam jenom krajíček, tak vydržte. A já zase řekla, vydržte, to znovu šplichne, jak už mě jebne. Tak rychle vzala a podle mě vzala nějaký kleštičky a nějak to jakože dorvala. Tak a máme to pryč. A já úplně, A ona, tak vydržte, vám to nalepím, tak můžete dát ruku dolů, a teď jsem si duchu říkal, ty vole, mi bude dělat tyhle tři pičoviny, no tak to zblázním, jestli to bude stejně bolestivý, jo. Jak už jsem to jednou ukázal, ukážu to i takhle, teďka ono tam nejde nic vidět, ale takhle to, ale ono se mi to tady kousek odlepilo, ale jako trošičku jsem tam viděl krve, jako než to zalepovala, to tam bylo zrcadlo, že jo, klasika, jo, ale takováhle jako nepříjemná blbost, tam cítím, jak tam mám tu vatičku danou. A teďka asi hodinu a půl po tom zákroku, je to hodina a půl po tom zákroku, tak je to teďka takový nepříjemný, takový jako štipkavý, asi jak nějaká odřenina nebo tak. Jako je to v pohodě, není to nic hroznýho, ale cítím to, jo. No hrozný prostě, ty vole, čtyřikrát mě tam tím dusíkem rozjebávala, škrabala mě, prostě mi to přišlo jak fakt jak brambor, vole, jak když kurva škrabeš, vole, brambor nebo nevím co, no jako dlouho, no.
Už to bude zhluboka, dýchejte fakt jak při porodu. No a pak vzala tady tyhle právě tři věci, což je teda, jak to tady napsal, ten fibrom nebo co. Tady jedna, tady druhá, tady třetí. To jsou takový prostě malinký vyrůstky kůže. A tohle naštěstí bylo v pohodě. Vzala ten tekutej dusík, nebo to, to bylo šplich, šplich, šplich. Jo, prostě a tady tyhle tři věci měla za 20 vteřin. A tady s tím se jebala fakt přes 2 minuty, jo, prostě. No hele. Nebyl to nikterak jakože příjemný zážitek. Na druhou stranu rozhodně to nebylo nic hroznýho a hlavně celý tady to, co jsem teďka vyprávěl, tak trvalo 5 minut, jo, i s vyslečením prostě a tohle, takže v pohodě. Zaplatil jsem 3 kila. No a odešel jsem a teďka teda, co mě čeká dál, s těma zádama musím buď zítra nebo začátkem přišel týdne jít teda na ty elektrošoky, nebo co to je, na nějaký ty masáže, nebo co, a hlídat si to znamínko, co mám na zádech. I když prostě já fakt, jako, nebudu kecat, mi spadl kámen ze srdce, že je to prostě jako melanom nezhoubnej, nemůže z toho nic bejt, jo, prostě. Jediný co, takže to 3 kila si zaplatil a 3 kila si vypotil, no, možná jo. Jo, takže jediný co, že dřív nebo později, že bych si vlastně i to znamínko na zádech jako musel vyrvat, 3 koule, ale tam jde o to, že prostě jakmile ti řežou a stehujou, tak prostě nemůžeš cvičit, musíš si dát tady na 3 týdny pauza, tak což já teďka nemůžu si dovolit. Možná třeba po soutěžích příští rok, jo, soutěže půjdu na Moravu, pak na Českou republiku, jestli na Moravě dopadnu dobře, to znamená příští rok někdy v květnu bych si to třeba mohl nechat vyřezat, pak si dát na měsíc pauzičku, jo, oddechnout prostě úplně, nebo na 3 týdny oddechnout a tak. No 1 kilo odříza, hele, ale hej, ale to jsem říkal, a ona, tak to máme konečně pryč, říkám, i s půlkou zad. A ona, to ne, s půlkou zad ne, no a mně to tak přišlo, no. Ne, to bylo úplně, víš co, to bylo takový prostě vyrůstek, no. Hrál si GTA Vice City, dohrál jsem ho, kámo, Vice City jsem dohrál. Carlos, zdraví je důležitější. Robe, naprosto souhlasím, ale pozor. To, co mám na zádech, je nezhoubný, jo, to prostě to, jak kdyby ničemu nevadí. On sám, ten doktor, Luke, běž poslechnout Valhalu, já už pomalu tady budu končit. Robe, ten doktor mi sám říkal, za půl roku přijďte na kontrolu, jo, kdyby tam byl kdyby nějaký problém, začalo se to rozrůstat, pak se to kdyby musí vyříznout, ale teď to vůbec, Robe, když si to budu kontrolovat, tak teď vůbec tam nehrozí něco, co by mě jakkoliv ohrožilo na zdraví, tak jo. Jinak samozřejmě, že zdraví je důležitější, Robe, zdraví by vždycky mělo být na prvním místě, to s tebou naprosto souhlasím, tady není o čem. No a takový byl dnešní den, od doktoru jsem šel do Penny, koupil jsem si 2 pytle brambor, ty si teďka za chvilku půjdu udělat, maso, vajíčka, najím se a už se zkusím dneska vyvalit, lehnout a odpočívat, protože dneska jsem od... Ty vole, od 7 hodin vzhůru a to jakože klient, cvičení, ještě cvičení se sorbitolem, manipolem a to. Dneska jsem toho měl fakt hodně. Já jsem většinou zvyklej jako jít do fitka nebo tohle třeba od 1, od 2 hodin, pak si to odří teďka, jak jsem od 7 vzhůru nebo od 7:30 nebo kdy. Tak prostě dneska už nic nechci dělat. Já ještě večer stejně musím chvilku na noťas a doposlat něco pár klientům, ale to už není nic hroznýho, no. Jo, to znám, musím chodit na kožní 2x za rok. Ale jo, ta jistota je jistota, jako no. Alež, ani žádnou odměnu jsi nekoupil. Hele, mám tady Pennywise, mám starého dobrýho Logena a nemám prachy. No, rozumíš, takže já už teďka musím tak nějak šetřit, ale aspoň nějakou sladkou odměnu bych si popravdě koupil, ale zase chci teďka držet dietu, rozumíš? Nebo jako držet dietu, nejíst prasárny, takže jsem si koupil brambory a udělám si americký brambory na večeřu, ty mám rád, ty mi chutnají. Tak se odměním americkýma bramborama. Jasně, že bych radši sežral Milku, nebo si koupil na Nukáč, Carte d'Or, jo, a cokoliv, ale v pohodě, no. Carlos, když napíšu na Messenger, tak mě odepíšeš, nebo máš milion tý ban, a.k.a. Banman. Teďka odpovím, už nemám ban, i když nevím na jak dlouho, ale zatím teďka na Facebooku ban nemám, ale já věřím tomu, že to přijde, až dotyčný člověk zjistí, že mi ten ban skončil, tak si myslím, že tam zase něco vyštraká, že se pojádá do deníčko něco vyštraká. To znamená, jako ta větší jistota je Instagram, nebo na WhatsApp, nebo jo, prostě já tam ti odpovím určitě. Hranolky by si zdál, jste kurvy. Samozřejmě, že já miluju hranolky, ale ty americké brambory, když je tedy samozřejmě dělám v troubě, ne jako ve friťáku, tak já je trošičku pokropím tím olejem, tak to jako je takový aspoň trošku hranolkový, tak se to dá, prostě nevadí mi to. No a takový byl, kamarádi, dnešní den.
Za malou chvíli v 19.00 bude na YouTubeku nový video. Pokud se nepletu, tak myslím, že unboxing Pennywise právě. A ukážu vám komiks starý dobrý Logan, něco o něm řeknu. To znamená, jako zajímá, jak vypadá Pennywise. Mám tu figurku, mimochodem jedna z nejluxusnějších figurek, co mám. Jakože vizuálně vypadá jako jedna z nejlepších figurek, co doma mám, Pennywise, jakože fakt luxus. Takže se na to na YouTube podívejte, užijte si zbytek dne, užijte si večer, cokoliv, vy co koukáte na YouTube, dejte lajkos a zase někdy příště, kamarádi. Kurva, Carlos pod kudlou. Mějte se pěkně, užívejte, chillujte a na 100% bude livestream, nebo na 95% bude livestream v nedělu večer, asi i zase klasika s Péťou, pokud ne, tak minimálně já sám tam určitě budu. No a pak ty klasiky, úterý, čtvrtky, ty budeme dávat. Mějte se a ahoj. Čau.